Krásnou neděli vám přeji, krásné nedělní ráno. A já jsem teď od stání dostala na WhatsApp videjko s Malým princem a vykouzlilo mi to úsměv a zároveň i vehnalo slzičky do očí, protože Malý princ mě nikdy nepřestane překvapovat. Kdykoliv, to je taková slaboulinká knížička, není snad člověk, který by neznal, kde v 27 kapitolách, velmi krátkých, je tolik moudrosti, tolik empatie, tolik procítěnosti a lásky, že se to nedá ani vypovědět. Jo. Já mám ještě, to mám ve škole, knížičku citátů z Malého prince a z knížky Země lidí od Exuperyho. A rozhodla jsem se teda, že dneska uděláme kreťonký výkládeček s kartičkami Malého prince. Jen tak, co nám třeba ten Malý princ z té svojí planetky B612, kam se vrátil zpátky za tou svojí růží, o kterou se musel postarat. Vlastně za kterou se vrátil, tak tam z té planetky určitě, na té planetce teď je sám sní, necítí se sám pochopitelně, ale určitě nám něco, pro nás nějaký vzkaz má. Jinak Exupery si i sám, i když ne všechny kresbičky jsou jako úplně takové, že bychom je nezvládli i my, když někteří ani možná ne, ale kreslil si toho Malého prince sám. A jinak sám tvrdil, že tam Malého prince opravdu na Tesa hoře potkal, když havaroval s tím letadlem. Takže ta jeho fantazie byla tak mocná, že zhmotnila vlastně to, co v té samotě tam cítil vlastně. Že? Tak jdeme na to, ať moc dlouho nepovídáme. Podíváme se, co nám kartičky Malého prince chtějí říct. Čili přímo vzkaz od Malého prince na pro dnešní den a následující dny. Já se omlouvám, že teď nemám moc čas na vykládání, protože stavím nový kurníček a dělám se sama, takže je to celkem dřina. Jdeme na to, já si vyložím. Je tady eso mečů. Wow, 10 pentaklů. Ale zároveň 10. To je možná to, co teď, jak se někteří cítíme. Tak. Ústřední karta je 10 mečů, což je prostě něco bolestivého, co prožíváme. Takhle se cítíme prostě, jako a ta beznaděj. Ne vlastně ten Malý princ tady nahoře i s tou liškou, obětí. Cítí se zcela zlomený, tak se cítíme třeba my a stalo se něco, co nám třeba ublížilo. Teď ty kartičky trošku překážejí, víte. Ale máme tady eso mečů, což je nějaká rychlá akce, rychlý nápad. Jo? Probuzení nějaké myšlenky. Jo? Vidíte, jak on ten meč až prorazí tu korunu a náhle se nám v té hlavě jako rozsvítí. Jo? A tady 10 pentaklů. Takže určitě se to týká, a to teď cítí řada z nás třeba, jo? Nějaký existenční problémy, co bude dál, jestli bude práce, jestli bude benzín, jestli bude nafta, jestli bude plyn. Jo, je to takový prostě, že jestli bude voda, jestli bude dost všeho pro všechny, bude, nebojte se. Planeta ví, co dělá a jak se říká, jak my k ní, tak ona k nám.
Kdo chce válku, ať ji má, my se toho účastnit nebudeme. Tady máme královnu holí. Královna holí kouká směrem pryč od té desítky mečů. Má ten dalekohled, hůl v ruce, ona přesně ví, co má dělat. Ona je charismatická, silná a ona si ví vždycky rady. A tady je dvojka pentaklů, to je takové to balancování mezi dvěma světy, kdy stojíme třeba na pokraji jako rozhodování, co máme dělat a co nemáme dělat, co je pro nás dobré a tak. Takže to bych řekla, že jsou teď ty energie, jo? Kdy necítíme se úplně, ale já to teď mám taky, tak jako takový ty stavy, kdy se mi moc nechce jít mezi lidi, jo. Chci být víc sama, stavím si ten svůj kurníček, jsem hodně na zahradě, i když je chladno velké celkem, jo, to jako musím říct, že když zasvítí sluníčko, je to fajn, ale jakmile sluníčko není, tak je dost velká zima pořád na to, jaký je čas, ale je pořád duben, no, dobře. Vím, že bych se měla najíst a nevím, co si mám vzít, protože na nic nemám chuť. Ale nehubnu, jo, jako jsem pořád jako stejně na tom. Takže víc třeba piju. A když už se rozhodnu něco sníst, tak prostě jdu do té kuchyně a třeba hrábnu po jablíčku nebo tak. Ale nemám vlastně chuť na vůbec na nic. Jo. Nemám chuť jít mezi lidi, nemám chuť si s někým jako povídat tak, abych musela něco řešit. Prostě chtěla bych si povídat o hezkých věcech a takových, jako co nám dělají radost. Jo. Vyhýbám se rozhovorům, který jsou plný problémů, nemocí a tak. Prostě najednou ta mysl to nechce. A to je přesně to, že tady jak sedí nahoře na té baobabě jedný, tak vlastně ona je tam jenom jedna, protože to je malá planetka, takže musí pořád se starat o to, aby ty baobaby tam nebyly. Tak takhle se přesně prostě jako člověk cítí, že chce být sám. Já jsem se zvířátky, jo, mazlím se s závinkama, jo, ale nemám chuť prostě vůbec na nic. A přesně tak buduju si ten domov kolem sebe. Mám touhu prostě budovat to pohodlí toho domova. Vyhazuju věci, prostě plánuju, jak všechno vyklidím a změním tak, aby tu bylo co nejméně věcí, abych měla co nejméně uklízení. Vybudovala jsem si vyvýšené záhony, abych mohla mít slepičky volně na zahradě, aby nebyly zavřený v zahradě. Máme tady boží oko, ochranu, ale zároveň závislosti, od kterých se chceme odpoutat. Jo, to je hezký. To je přesně to, co prostě, o čem jsem teď mluvila, jo? Tak tady se to akorát rozvíjí dál. Malý princ, pokud teda budu mluvit o tom, co nám vzkazuje ten malý princ, nebo vesmír, to je jedno, tak drží nad námi ochrannou ruku. Odpoutejte se od závislostí, udělejte prostě krok pryč od nich, od takových těch předsudků, od toho, ono, jakmile změníme trošičku nějaký věci v tom životě, tak nastavíme i jinou cestu. Jo? My prostě rutině něco děláme. A teď to zjednoduším hodně. Jo? Ráno vstanu, prostě udělám si já třeba, jo? Tak já si dám protein, dám si kafe, to musím, bez toho prostě. A když si ho zapomenu dát, tak už to celý ovlivní prostě ten den, protože mě tento kafičko prostě ráno nakopne. Jo? Já vím, že se nesmí dávat na lačný žaludek, snažím se to tak činit, ale nebo spíš nečinit. Vždycky něco málo zobnu, i když jako velmi znechutí, protože já prostě snídám až později, ne hned brzo ráno, stávám celkem brzo.
Takže jakmile potom změníte nějakou tu rutinu, kterou máme zažitou, tak už nastavíme jinak ten den. Jo? A to je tady prostě ta rada v těch kartách. Pusťte se závislostí, to vám radí vesmír. Tady máte obrovskou energii a transformační kartu. Smrt, jo. To je karta transformace. Prostě změníme svůj život, když něco uděláme jinak. Pusťte se těch závislostí, jakýchkoliv závislostí, teď nemyslíme alkohol třeba, i když můžeme, cigarety, ale spíš jako lpění na něčem, co děláme dennodenně a vlastně si to ani neuvědomujeme. My se něco prostě naučíme a tak jedeme. Jako když se naučíte jezdit na kole nebo řídit auto. Pokud to děláme všechno automaticky a nepřemýšlíme nad tím, jestli to děláme dobře nebo špatně. Jo. Třeba jak pouštím spojku. Jo. Ono pak, když si koupíte nový auto nebo jedete v cizím v jiném autě, tak tam je záběr třeba té spojky jinak. A my jsme nějak navyklí a to auto jinak reaguje. Jo. Zvláštní. Ono to, dělat si ten život, v tom životě prostě pořádek. A změnit něco může být dost pro nás jako, že si řeknu, no jo, ale ono to bude bolet. Ono mě to něco vezme, co mám třeba rád, nebo budu muset opustit něco, co mám rád. A tohle to dělám zrovna mezi těmi věcmi, které bych měla změnit, tak tato věc je s tím neskutečně spojená a já ji budu muset změnit. Já když to celkově to budu muset změnit, tak budu muset opustit i tuhletu věc. A to já nechci, jo, to mě bude bolet. Jenomže on ten pořádek v tom životě si udělat musíme. Jo. My víme, že to musíme udělat. Protože potom to spěje přesně k tomuhle tomu, k té 9 pentaklů, což je karta soběstačnosti, samostatnosti, s novým začátkem, který se mi bude líbit. Já dám ještě jednu řadu z Malého prince a pak to doložím tady s těmi kartami tarotu andělské moudrosti. Si dám takhle stranou tady. Tak ještě poprosím 5 kartiček z Malého prince. Vesměs ty kartičky jsou hezké a každá ta řada říká stejnou věc. Změň to nastavení. Změň úhel pohledu. Pust se něčeho, co už ti neslouží. A zase, jo, ty karty máme s tím vnitřním bojem tady. Síla opět. Krásná karta. Kolo osudu a kolo štěstí. 7 pentaklů. Bude to tak, jak vy. A král poháru. Tady máme pod sebou transformační kartu, páže poháru, krále poháru. Pokud změníme to nastavení, pokud půjdeme jinou cestou, nenásilnou, tady to je jenom prostě rady, co bychom mohli udělat a k čemu to spěje, tak to uspokojí naše srdíčko. Jo? Budeme spokojení, jakože se budeme cítit dobře. A ještě tam máme tu 9 pentaklů, že jo? 10 pentaklů. Jsme krůček od toho, aby všechno bylo krásné. Osmička holí, to je kartička, která říká, že už se něco děje, že něco vede k rychlým změnám. Vás to, že ty příležitosti máte, může uvádět do stresu, ale ona ta cesta prostě už započala, jak se říká. Někdo z vás může jít i na nějakou služební cestu, nebo budete zavaleni větším množstvím úkolů, ale všechno zvládnete. Opět 9 pohárů tady.
Přání se plní. Vaše sny se stanou skutečností. Kouzelné období vašeho života, blížící se štěstí. A zas tady je ten velekněz a tady důvěra vesmíru, že všechno bude v pořádku. Malý princ nám nemůže vzkazovat nic špatného. I on měl dostatek síly a odvahy a odhodlání, aby se vydal po planetkách a přišel až sem na zem. A na zemi pochopil, že se musí vrátit zpátky k té svoji růži, za kterou má zodpovědnost. A ví, že musí projít transformací. Tou jeho transformací byla transformace těla, protože on jako v té tělesné schránce, které se dostal sem na zem, a tady vlastně byl v té hmotě, tak zpátky na tu svoji planetu se musí vrátit tím, že to tělo, které tady měl na zemi, tak musí opustit. A on k tomu tu odvahu dostal. A požádal vlastně, nebo byl domluven s tím hadem, že ho uštkne. Páže pentaklů je o učení, o radosti, spolehlivosti. Vy se s velkou vervou pustíte do nějaké práce a vám se nabídne skvělá příležitost. Ve vaší práci byste měli, nebo byste mohli být povýšeni nebo získat třeba nějakou odměnu. Otevře se vám nová cesta ke studiu nebo k nějakému projektu. Nový nápad prostě. Tady máme citlivost, otevřenost, pozor na náladovost. Čekají vás nějaké nové emocionální zážitky, romantické setkání. Můžete být pozváni na nějakou společenskou akci a taky se vám můžou zvýšit, taky se vám může zlepšit intuice. Já vím, že to, co jsem říkala před chviličkou, že se nám moc nechce třeba do nějakých akcí, mně se třeba nechce moc do té společnosti, tak když vám nějaká nabídka přijde, tak zvažte, jestli ano nebo ne. No. A tady máte karta 6 vlastně pentaklů, že konečně se vám začne vracet to, co dáváte, to vyrovnání mezi tím má dát dál. Jo. Dejte si pozor na to, co si půjčíte, nebo jak co vracíte a tak dále. A je to karta, která slibuje nějaký, a to tady máte už podruhý, nějaký nečekaný příliv hojnosti, může vám prostě přijít nějaký korunky. Jo. A tady máme opět tu desítku mečů, konec situace, který přináší úlevu, smutek nebo obojí, jo. Příležitost k novému štěstí a je tady konec nějakých závislostí. On tady má, tady v tom tarotu, ta desítka mečů není jako tady, že on tady stojí, jo. Je to taková stagnace. Ale tady jsme otevřeli ty dveře a jdeme pryč. Jdeme pryč od té závislosti, máme zbalený kufry, ty meče jsme odložili a otevřeli jsme dveře a jdeme do té krásné zahrady tam. No, a ještě jednu kartičku. A jste přesně tam, kde máte být. Postavte se za svá přesvědčení, důvěřujte si a postavte se i těm, kteří jsou silní a máte pocit, že nad nimi nemůžete vyhrát. Vybírejte moudře svoje bitvy, máte výhodnou pozici, pořád je jich na vás třeba víc, než očekáváte, ale vy tím, že máte správnou pozici a výhodnou pozici, tak máte vlastně nakročeno k vítězství. A poslední kartička, nádherná, moudrý rádce. Spojení s duchovně smýšlející skupinou, požádejte o pomoc z hůry a vězte, že odpovědi přijdou. Porovnejte tradiční metody s novými nápady a zjistěte, co je pro vás nejlepší. Krásné kartičky. Takže já vám přeju hodně štěstí, ať je ta neděle hezká, ať je ten nový týden hezký a nebojte se prostě vykročit a změnit něco, co nám už neslouží.
Mějte tu odvahu, protože jako královna holí tu odvahu a tu schopnost změnit tu situaci, na to máte. Tak přeju vám krásný den, držme si všichni pěstičky a ať už konečně nám všem zasvítí sluníčko nejenom z nebe, ale i prostě v tom životě. Bude všechno dobré, já to vím. Papa, mějte se hezky.